Ahoj. Tak jsme vyjeli Černý Vrch. Je to ta sjezdovka, lanovka, co jsou Skokanský můstky na Ještědu. A jedeme tady po čtyřce, tady doleva, protože jsem tady nikdy v životě nejel. Vždycky jsme jezdili, že jo, buď teďka tam je ta nová skalka na Ještědu, a nebo jsme jezdili tam ty sjezdovky a tady to je nějaká nová, nevím jak je ta dlouho tady. To je nějaká spojovačka, jak vodovodní na Medvědíně. A potom se jede pod těma lany. Je to tady úzký. Člověk si musí dát pozor, aby nezajel do lesa. Sněhu tady je habakup. Ale dneska už ten sníh je tady na Ještědu strašně špatný. Nahoře teda určitě je mínus nebo na nule, ale dole to je špatný, je to asi mokrý. Lidi to tam rozjezdili, vybrzdili a jsou tam už hromady sněhu. Je tam samý boule a už tam nedá jezdit. Takže tady ta sjezdovka, ta nová, nevím jak teda je dlouho otevřená, ale 7 let tady se nejezdilo, protože nebyl sníh. A letos máme my lyžaři štěstí, že to tady otevřeli, že nasněžilo, že to upravili a dali to dokupy. No, tady je kousek vidět hlína. Musí se tomu člověk vyhnout. Vyhnout se tak, aby neupadl člověk. Aha, už jsme tady. Jsou tady ty lana. A už mlha už ustoupila. Mlha už ustoupila, takže už je vidět ta dolní stanice, která nefunguje. A ještě kolikatí lety, že upad ta kabinka už upadla, jeden člověk tam umřel. Skovám telefon, protože to tady je docela červený, až možná malinko černý, abych neupadl s telefonem. Zatím čau.